Ahoj, já jsem Petr Feršman z Abra Flexibí. Ahoj, já jsem Honza Novotný z agentury FG Forest. Vítáme vás v novém pořadu pro vývojáře Kafe Mlýnek TV. Pro vývojáře nebo vývojáře? To je jedno, pro všechny. No a v dnešním díle si povíme něco málo o konferencích, které máme za sebou, jmenovitě JOpen Space, Deacon a Reactive Conf. V Bratislavě. Petře, teď mě pověz, proč ten Kafe Mlýnek vlastně vůbec děláme? No, asi mám moc volného času. Ne, chtěli jsme udělat pořád pro vývojáře, nebo nejenom pro vývojáře, tak, aby se tam dozvěděli všechno zajímavé, co zajímá nás a co by mohlo zajímat i vás. A hlavně je tady plno Java podcastů, který jsou pouze audio. A jelikož Petr má příliš toho volného času a chce se naučit stříhat, tak jsme si řekli, lajsnem si to rovnou s videem. Akorát tě musím opravit, nebude to o Javě, ale o JavaScriptu. No, to se ještě uvidí. Tak jo, tak možná nakousneme ty konference. Jo. Slibovali jsme, že řekneme něco o JOpen Space. JOpen Space konference, lépe řečeno nekonference, je taková maličká věc, která se koná každý rok někdy na podzim. Sjíždí se tam kolem 20-30 vývojářů a kromě přednášek, což jsou spíše lightning talky a krátké přednášky, tak tam hlavně jde o networking, protože se tam sjedou zajímaví lidi vlastně z celé republiky, z různých firm, každý řeší trošku jiný problémy a hlavně všichni lidi jsou strašně chytrý, takže jsou to dva dny úplně výborné zábavy a povídání o všem možném. Honzo, víš, že už jsem ti děkoval za tu konferenci, že ji organizuješ. Honza ji organizuje a je fakt super, tak příští rok určitě jeďte. Co tam bylo dobrýho? No, z těch přednášek mě zaujala třeba přednáška od Vaška Pecha, který tam povídal o tom, jak učí děti programovat, což je vlastně věc, která trápí každého geeka tátu. No, taky. Já mám tři syny, ale teda ještě docela daleko do toho, aby programovali, ale určitě mě to bude zajímat teda tohle. Co to je daleko? Já mám 6letýho syna a už jsme si teda prošli pár kurzů na Code Academy. Fakt? No. Moje děti jsou furt ještě analfabeti. Jo. Já mám 6, 3 a 9 měsíců. Jo. No a on říkal, že vlastně na tom, v té třídě, kterou on vlastně jakoby vyučuje, nebo on to je vlastně kroužek, tak tam má děti od 6 do 13 let, takže se dá začít už poměrně brzo. Musí umět psát? Nemusí. Já třeba jsem právě zkoušel, není to Code Academy, ale studio.code.org. A to je v podstatě vlastně, jsou tam jednoduché úlohy, je to hodně kreslený, mají tam postavičky z pohádek a víceméně tam jde jenom o tahání myší a postupně vlastně stoupá ta obtížnost toho učení. On tam doporučil ještě další nástroje, to studiocode.org je dobrý právě vlastně pro ty maličké děti nebo pro ty začátečníky. Pak je docela zajímavé i Scratch, to je vlastně, tam už je to trošku složitější, tam už vlastně skládáš takové kostičky pucle, které vlastně skládají ty příkazy, které potom provádí nějaká postavička. Takže tam už se to přibližuje k tomu, k těm vlastně klíčovým slovům nějakého programovacího jazyka. Potom tam zmiňoval docela zajímavý kurzy na Khan Academy, kde učil děti HTML a CSS. S tím, že tam to bylo hodně jakoby o live codingu, že na jedné straně něco píšeš a na druhé straně hned se ti vlastně vidíš ty výsledky, takže ten rychlej feedback je pro ty děti taky úplně parádní. A potom poslední, co tam zmiňoval, byl právě ten Code Academy nebo CodeCademy.com a to říkal, že je spíš pro starší děti, že tam už většinou jakoby kluci to dělají a tam už to vyžaduje, to už jsou opravdu takový ty úvody do programování. No, takže tohle zaujalo mě. Co zaujalo tebe? No, mně se docela líbila přednáška shrnutí o historii JavaScriptu od Angular.cz, což jsou vlastně kluci, co Angular učí, když dneska už je to trochu mimo technologie. A to bylo docela zajímavé. Hodně se mi taky líbila přednáška o App Store Optimization. Tam vlastně byli kluci, co dělali hru pro mistrovství ve fotbale.
A oni vlastně říkali, že tam tu aplikaci vydali, ta byla nějakou dobu docela úspěšná, ale pak to začalo docela hodně klesat. A pak začali si hrát vlastně s App Store optimalizací, jak teda na App Store, tak samozřejmě i Google Play. A tím dokázali vytáhnout, že vlastně ta hra místo, aby skončila po 3 měsících, tak ji dokázali udržet ještě poměrně docela dlouhou dobu ziskovou a docela na tom vydělali a dávali tam spoustu tipů. Na YouTube je z Open Space záznam, je to docela dobrý se na to podívat a poučit se. No, a potom tam byla zajímavá přednáška od Avastu, což byl jeden ze sponzorů konference. A tam vlastně povídali o tom, jakým způsobem vlastně detekují a aktualizují ty virové definice. Jo, to bylo dobrý, no. A můžeš o tom říct něco víc? Já už si to nepamatuju. Ne, bylo to docela zajímavé, jak dokážou ty antivirové společnosti rychle reagovat na ty jednotlivé viry. A co mě docela zaujalo, je, že ty jednotliví konkurenti si mezi sebou sdílí ty virové báze. Jako to mě docela překvapilo. Jsem si myslel, že jsou konkurenti a že se spolu nebaví moc. No, tak to je výhoda pro všechny z nás. Teď to otázka je, určitě, no. Co všechno si vyměňují, jestli je to skutečně jakoby tak 100%, že si sdílejí všechno novou. Máš antivir? No, já ho nemám. Já mám Maca teda. Na Linuxu máme sety, doma používám Avast. A jsem s tím docela spokojený. Na Windowsy. Jsem teď viděl na jedné konferenci, tam měli napsáno ceduly, že notebooky bez ostrahy nebo bez dozoru budou upgradeovány na Windows 10. Mně přišlo dobrý. Tak ještě docela zajímavá přednáška byla od Pavla Lahody, lépe řečeno spíš ten nápad mě zaujal. Ten mluvil o autentizaci pomocí mobilů, že vlastně tam řešili, jak jako máme miliony hesel, že jo, do všech různých služeb. A to je prostě problém, jo. Lidi si to nepamatují, když si to pamatují, tak jsou jednoduchý, proto se rozmáhají ty password manažery, ale s nimi je zase milion dalších problémů. A tohle byl docela zajímavý nápad v tom, že se dokážeš autentizovat do služby, aniž by tam to heslo vůbec figurovalo. Spočívalo to vlastně v tom, že existuje nějaký autentizační server, bokem je vlastně ta tvoje webová aplikace, která vygeneruje nějaký token, který předá tomu autentizačnímu serveru. A vůči vlastně autentizačního serveru se potom autentizuješ mobilem. To znamená, ta webová aplikace ti vygeneruje nějaký QR kód, který ty vlastně v mobilu snímneš. A ty vlastně po nainstalování ty aplikace, tak při té registraci se ti vygeneruje vlastně pár klíčů, přičemž ten privátní klíč nikdy neopustí ten mobil. Ten veřejný klíč má ten autentizační server. A ty vlastně si potom, jak vyfotíš ten QR kód, tak si to vlastně podepíšeš privátním klíčem. To pošleš vlastně tomu autentizačnímu serveru a ten si to zase vymění s tou aplikací. Takže víceméně nikde to heslo není. A samozřejmě všechno stojí a padá s tím, že prostě ten privátní klíč je v tom mobilu. Takže to mně přišlo trošku jako slabý místo, ale rozhodně myšlenka je to víc než zajímavá. Tam je asi důležitý, že on to má být ten druhý kanál, ale když potom ověřuješ v mobilu mobil, tak už to není úplně tak ideální. Ale tak jako myšlenky jsou od toho, že se dají dál rozvíjet. Ale ten princip mě přišel minimálně zajímavý. Tak to je asi z JOpen Space všechno? Asi jo. Určitě sledujte Twitter kanály nebo třeba java.cz. Na Zdrojáku jsme měli článek. Příští rok se bude akce opakovat. A bývá to za minimální poplatek, letos to bylo dokonce úplně zdarma. A rozhodně se tam sejde zajímavá parta lidí, takže myslím si, že je škoda tam nebýt. Byla to super akce, byl jsem tam taky. Bohužel jenom první půl dne, nebo první den, ale bylo to zajímavý. No. Tak a možná bychom mohli přijít teda na druhou konferenci, ta byla před 14 dněma, před 3 týdnama, Geekon v Praze. Což organizuje z převážné většiny asi polská skupina vývojářů okolo Jagu. Jsou tam teda i nějaký Češi a už to dělají nějaký ten rok a jako je to profesionálně udělaná akce. Takže z tohohle pohledu super. Tam já možná řeknu, co zaujalo mě. Zajímavá přednáška tam byla od Krištofa Debskyho. Ten je vlastně z firmy... z jaký je firmy? Dělají Aukro. Dělají Aukro. Tady to střiheme. Tady teďka chcípla obrazovka, jo. Takže. Jenom... Jo, dobrý, jede to, dobrý. Já jsem právě si říkal, jestli vás mám zastavit, protože kdybyste teď ještě pokračovali, pak se to nenahrálo. Já, to by bylo blbý. A ono, ale my vidíme, že ta zvukovka bliká. To jo, ale otázka je, že zvukovka může blikat, ale jako už nemusí nahrát.
jo. Jo. Ale ono evidentně, že se tíhne to. Jo, a, teďkon, běží, a to koukání, běží, jakoby, že koukáme na sebe, asi je v pohodě. To je v pohodě. Zkuste mi to ještě ukázat, já se podívám. Jo, takhle koukáme a teď koukáme na sebe. No, kukni na mě. Mobilu, jo. Jo. Jo, takhle to super. Jo, dobrý. Vydržte. Tak máme vůbec minut záznamu? Tak 15, 10 nebo něco takového, nebo 15. Kolik je tady, kolik je minut natočenej? Tady to není. Allegro, tak to začneme ten Geekon úplně znova, ne? Tak tu druhou konferenci, já jsem si říkal, že by bylo blbý, to byste tam asi nenechali, že nevíte, jako z jakého. No, člověk se vždycky takhle zavede do uličky. No, to prostě musíš přeskočit, nevíš? Nemluv o tom, odkud je vůbec. No, ale to nevím, až když to už řeknu, víš? Nevím. Tak řekni nevím a jeď dál, to je jedno. To je jedno. Tak, je jedno. Tak ticho. Dobrý. Tak teď si možná povíme něco o druhé konferenci, která byla asi před 3-4 týdnama tady v Čechách. Organizovali to kluci okolo polského JAGu, jmenuje se Geekon. Tam jsem nebyl. A oni těch konferencí už mají za sebou relativně dost, takže to byla jako profesionálně udělaná akce. Bylo to tady na Černém mostě v kině. Myslím si, že to bylo úplně na jedničku, včetně Wi-Fi a cateringu, i když je pravda, že jsem se cítil trošku zvláštně, když jsem na sedačkách v multikině a jedl řízek s bramborama. No a k těm přednáškám, co tam byly, mě zahovila třeba přednáška od Krištofa Debského, ten dělá v Allegru, to je firma, která stojí za Aukrem. A oni tam vlastně nasadili Apache Kafku, což je vlastně jakoby distribuovaná queue pro zpracování vlastně nějakých eventů. A nedávno teda, nebo nedávno, letos o tom psal Lukáš Haverland, je série článků na Zdrojáku, což je docela zajímavý. Ona jako na první pohled, ta Kafka vypadá jako velice sympaticky, ale má jako plno chytáků. Takže když to člověk jako nasadí, tak narazíš na hodně chyb a jako musíš si to poměrně jako dost nastudovat, o co tam vlastně jde. Používáte ji někde? Ne. My používáme od toho SQS, od AWSka. Jo, jasně. No, to je Simple Queue Services, nebo jak se to jmenuje. Používáme AWS, Amazon Web Services na hodně věcí a tohle jsou jedna z nich, no, na fronty. Jasně. Tam on zmiňoval pár právě takových jako problémů, na který si naběhli. Jeden z nich byl třeba to, že tam může být řada vlastně producentů těch událostí, ale pokud máš takový use case, že máš jenom jednoho producenta, který ti vlastně vytváří velké množství událostí, tak vlastně ta Kafka je silná v tom, že ona je vlastně multimaster. To znamená, že ty události nesypeš jenom na jeden stroj, který zapisuje, ale máš několik partition a ty události sypeš jakoby křížem a tím pádem jako ta propustnost je jako výrazně lepší. No, to je dobrý, ne? Ale problém je, že standardně, pokud jako necháš ty výchozí strategie, tak ono, aby to jakoby šetřilo to switchování, tak ono to vlastně funguje tak, že ti to sype na jednu partitionu a třeba po 10 minutách to se přepne jakoby na další a na další, což znamená, že ti to jako neutilizuje celou tu jako farmu, vždycky ti to vytíží jenom jeden. Takže to spíš řeší jenom HA než větší výkon? To je spíš o tom, že když si to nenastuduješ a nastavíš tam něco jiného, tak jdeš tomhle tom režimu a nevyužíváš to, jo? Takže to bylo docela zajímavý. Potom takový klasický problém jakoby split brainu, že se jim stalo vlastně, jak mají ty jednotlivý partitiony, tak zatím je zookeeper, který vlastně řídí to, jako jak na sebe vidějí. A ve chvíli vlastně jim se stalo, že vypadlo to připojení k zookeeperu. To znamená, všechny jakoby nody byly zdraví, všechno bylo v pohodě, a ten zookeeper si myslel o jednom nodu, že jakoby neexistuje. Jo. No a tam je samozřejmě klasika v tom, že zapisuješ do nějakého masteru v té partitioně a ten je o něco napřed oproti těm slaveům. Jo. To znamená, že potom, když se ten master ztratí tomu zookeeperu, tak oni si odhlasují, kdo bude náš nový master, a ten začne vlastně zapisovat. Ale je tam nějaký rozdíl v tom, co měl ten master napřed oproti těm ostatním slaveům, a o to se jakoby přichází. Takže tam říkal zase další nastavení, kde můžeš limitovat vlastně, o kolik později můžou být ty slavey. Můžeš to teda řídit i z aplikace, ty si můžeš v aplikaci říct, že když zapíšeš event,
tak acknowledgement ti má přijít až po tom, co to má nejenom master, ale třeba jo, alespoň jedna replika. Typicky se to dělá, no. Jasně, ale tím si zase snižuješ výkon. No. Hlavně roste latence těch komitů. Výkon ještě může být třeba dostatečný, protože to škáluje, ale ta latence se zpoždí. No. No. Pak ještě, co bylo taky zajímavé, a to se teda váže nejenom na Kafku, ale vlastně obecně na databáze, říkal, že tam narazili na to, že jim ten systém, když dělali nějaký výkonnostní testy, tak ten systém prostě krásně stíhal a pak najednou tam byla vlastně hupa, kdy se to zastavilo na pár prostě sekund nebo milisekund se to zastavilo a vlastně nedělalo to nic a oni řešili, jako kde je ten problém. Vlastně vypadalo to, jako kdyby se zamyslela Java a byl tam prostě GCčko, typicky, ne? Ale tím to teda nebylo, oni zjistili, že problém je na úrovni kernelu. V Linuxovém kernelu mezi 3.0 a 3.8 je chyba při jakoby flashy. Jo, to jsem někde už čet, no. No, a tohle jim to způsobovalo, to znamená, že museli jít před tu trojku a pak upgradeovat až na vyšší. Jo, to je zajímavé, že to se váže teda nejenom na to, ale to, tím, že je to vlastně na operačním systému, tak se to týká prostě všech databází, takže bacha na tyhle verze. Já jsem slyšel někde, to někomu stalo s Postgresem nebo něčím takovým, jako, no, že měli problém a varovali úplně stejně. No, takže my už jsme si to prověřili, co vlastně máme. Jo, to ani nevím. potom tam řešil vlastně formát dat, v kterém to ukládají, protože Kafka je to vlastně binárně to ukládá, takže je v celku jedno, co tam pošleš. Takže oni ze začátku tam ukládali JSON, protože taková myšlenka, JSON je krásně čitelný pro člověka, bude pro nás jednoduchý si zjistit, co v té Kafce. No, jako vlastně univerzální, máme, no. No, jenomže samozřejmě je to velmi neúsporný formát. A oni zjistili, že vlastně se na to nikdy nepodívali, takže to ten argument, proč chtěli JSON jako ukládací formát, vlastně nikdy nevyužili. Zvlášť takže, pokud se potom stane, že to rozdělí do víc paketů, tak se tím dá docela prodloužit ta komunikace. Ne? No, takže oni potom vlastně řešili, do jakého formátu přepnou a zkoušeli formát právě té Kafky, jmenuje se Snappy. A LZ4, ta ještě teda nějak říkal, že není zdokumentovaná, ale že vlastně v tom kódu je. A tam měli problémy s tím, že se jim stalo, že prostě událost se poškodila. Lepší řečeno, že se to uložilo jakoby tak, že to pak nebylo k přečtení. Jo. A ještě ke všemu vlastně ta Kafka se na přečtení takhle poškozený zprávy jako sekla. Takže, no, takže se to muselo přeskakovat, prostě bylo to takový složitější. Takže oni potom přešli na Avro, což je nějaký Apache project, vlastně já jsem si to trošku přeložil, že to je něco podobného jako protobuffers, který má nějaký schéma, vůči kterým můžeš validovat, je binární, je úsporný a to si tam chválil. Ale právě když se ho ptali jakoby lidi, proč nepoužili protobuffers, tak říkal, že to je spíš jako subjektivní, že se jim to líbilo víc, ale... Tak to tak někdy bývá, že si člověk vybere zrovna to, kde byl na nějaký přednášce nebo tak. No, je to tak. A potom ještě je docela zajímavé, že na tou Kafku oni si udělali nadstavbu Hermes, která jim právě řeší některé věci, protože tam dost toho se točí o tom, jak potom, když ty zprávy zpracováváš, tak záruka jedinečného čtení. To znamená, že když tam nějakou tu zprávu nebo eventu zapíšeš, takže se ti vlastně doručí právě jedno. Ani nezmizí, ani se ti nedoručí dvakrát, protože obojí. No to málo který systém umí, aby zaručoval i tu maximálně jedno. Řekne minimálně jednou, ale ne vždycky maximálně jednou. To je dobrý, že to má takhle. No, má právě ta Kafka s tím bojuje. Třeba ten Lukáš Havrland o tom psal, jak se to dá obejít. Jo, takže to nemá. Přímo to nemá a právě to si dodělávali do toho Hermesu zase nějakou taktiku, která jim tohle umožňuje jako obcházet jednoduše. Většinou je lepší tu aplikaci navrhnout tak, aby to nevadilo, že je to doručený dvakrát, to znamená mít třeba nějaký identifikátor zprávy a prostě to na celou tu architekturu udělat by to nevadilo, no, protože to většina těch systémů nemá. Jako. No, je to tak, no, je docela zajímavý, že oni do toho evidentně cpou i primární jakoby data, takže jim potom vadilo, když tam byly nějaký problémy a že dokonce se jakoby potom řešili chyby typu, že prostě na ně ukazovali, no, vy jste si vybrali
Kafku a vám tam prostě mizej data. Takže oni si pro některé typy zpráv, které se týkaly nějakých finančních transakcí, tak si ještě vedle postavili malý jakoby Elastic cluster, do kterého některé ty zprávy vlastně ukládali duplicitně. Čistě jenom proto, aby když někdo ukáže, prostě Kafka to ztratila, tak se mohli podívat do Elastiku, jestli jako to je pravda nebo není. Spíš jako takovou zálohu. A nestačilo mít logy jenom, co tam posílám a co z toho vypadlo? No ono tam toho teče opravdu jako dost, jo, takže asi potom je problém analýza těch logů, stejně bys to musel jako parsovat, že jo, a do toho Elastiku nebude ničeho to narvat, aby z toho mohl dělat nějaký výstupy rozumně rychle. No. My používáme vlastně SQS-ku v Amazonu a ta má logwatch, nebo jak se to jmenuje, to se tam loguje, takže se to potom dá dohledat, no. Ale tam samozřejmě oni nezaručujou jako maximálně jedno doručení, teda doufám, že teď se nepletu, ale že jich může být víc, no. A my tyhle ty věci jsme většinou řešili tak, že při vytváření té zprávy jsme udělali, nebo těch dat, jsme udělali nějaký jako unikátní identifikátor, což třeba děláme hodně, to teda nesouvisí s SQS-kou, jako ve Flexibí, protože my propojujeme často systémy, takže děláme nějaký identifikátor, my tomu říkáme externí identifikátor, který se ten člověk vytvoří, v podstatě náhodně vygeneruje a ty opakované zprávy dělá s ním a pokud už ty data tam jsou uložený s tím identifikátorem, tak my to poznáme. Jo. Ale to samozřejmě máme, když to řeknu na konci, vždycky jednu databázi, nebo ono je jako tisíce těch databází, kam se to nahraje a tam se to dá poznat, že už to tam je. Jo. Mm-hmm. Protože že jo, i při tom doručování té zprávy může se nedoručit to, že jsme to doručili a takovýhle věci. Jako. Takže my v podstatě na to doručování moc nespoléháme, nebo na to, že to může maximálně jednou, jako, protože to se může kdykoliv a radši to poslat víckrát. No, no jasně, já jsem zatím teda neřešil systém, kde by mě vadilo to, že mě něco zmizí. Tak to mě vadí teda, když mi něco zmizí, spíš jsme dělali systém, kde jako nevadí, že se to doručí dvakrát, ale když nám něco zmizí, tak prostě zpráva chybí. Jako. No jasně. To se musí zopakovat. Dobrý, já nebudu zabíhat do podrobností. No potom další třeba, přednáška. Třeba mzdový systém, kde zmizela vejplata. No tam bych se dost jako přemýšlel nad tím, jestli ho dělat takhle. Tam přeci jen ty další databáze mají jako svůj smysl. A většinou dostačují, že jo? Jo, určitě, no. Málo kdo má tolik zaměstnanců, aby mu nestačila další databáze. Tak potom další přednáška, která byla zajímavá, byl Perfcake od Martina Večeři a Pavla Macíka. A to bylo vlastně ta knihovna pro výkonnostní testování, je to dělaný v Javě. A něco podobného jako třeba Gatling nebo Smart Meter, co dělá Etnetera. A bylo to docela zajímavé, lezou z toho přímo grafy, má to vlastní poměrně jednoduchý DSLko, ve kterém si popíšeš vlastně ten testovací scénář. Zatím teda neumějí distribuovat tu zátěž, takže zatím je to jenom jakoby jeden stroj. Pak ty výsledky dokážou odlejt do nějaké webové aplikace, Perfrepo tomu říkají a tam vlastně mezi sebou potom porovnávat. Takže mezi těma verzema jednotlivě. Mezi těma, přesně tak, nebo mezi platformama, jako to rychle běží třeba na Linuxu nebo na těch z těch konkrétních verzích a tak. Jsme s tím jako měli taky občas problém, že se nám třeba stalo, že tam udělal nějaký programátor chybu, typicky zanes N plus jedna problém, že něco předtím byl jeden dotaz a teď je to jako N kolik je dát a tím strašně se klesnul ten výkon a samozřejmě se nám to podařilo leckdy dostat do produkce a ono to jako všechno funguje, že? Ale ten výkon klesne tak, že to potom se nedá jako ustát pro ty klienty a pak nadávali. No. A máte výkonnostní testy jako v rámci release cyklu? Jakože... No právě, že moc ne, protože tam to API jako je většinou dostačovalo, ale už se nám to jako stalo a asi bychom něco měli udělat s tomuhle. No. No, potom přednáška zajímavá, na který jsem teda nebyl, ale ta byla Parallel Streams od Lukáši Křičana z Good Data. A tady možná krátký promo, protože on stejnou přednášku bude mít teď na CZ Jagu, někdy myslím příští týden nebo přes příští týden, já doufám, že to stihneme vydat teda do té doby. CZ Jag pražský, to je na, myslím, že Matfizu. Tam to bývalo, no. No, na malý straně. A ta je určitě dobrá. A on teda psal i vlastně článek o tom, týká se to paralelních streamů v Javě, kdy standardně vlastně oni neakceptují žádný thread pool, takže vlastně vnitřně stejně jeden používají a to je právě ten kámen úrazu, protože to je společný jakoby thread pool pro celou JVMku, jestli jsem to uchopil správně. Což taky znamená, že jakmile tam pošleš nějakou operaci, která je prostě výkonnostně náročnější, nebo nedej bože, jsou tam nějaký zámky, tak ten pool vlastně vyřídíš a tím pádem si stopnou vlastně všechny volání, který paralelizují vlastně v těch streamech přes celou aplikaci. Jo. Což je dost nepříjemný. A zároveň si to vlastně můžeš zatáhnout s externí knihovnou, takže ani o tom nevíš. A můžeš to tam mít.
A druhá věc je, že ty paralelní streamy dost často ti paradoxně ani nepomůžou v tom výkonu. Jako jo, je to potřeba měřit, říkal, měřte, protože vy si myslíte, že si tím pomůžete a naopak si tím můžete akorát uškodit. A vlastně říkal tam i návody, jak to obejít, jak tomu ten thread exekutor nebo thread pool jakoby vnutit. Jo? Což je docela dobrý a většina lidí jako na to nepamatuje, nebo já jsem o tom vůbec neměl tušení. Obecně jako ze škálování je dobrý mít ty věci vždycky asynchronní, protože to prostě škáluje většinou dobře a nemáš tam tyhle ty problémy, jo. Ale samozřejmě no, pak je ta strategie. Pokud máš na hostingu třeba jedno jádro, tak je ti to úplně k ničemu. Tak tam, no, tak nestane se ti to vyhladovění teda, ale tak jedno jádro, to prostě je rok 2015, jako je pravda, že testovací verze od AWS jako s jedním jádrem, té dvajky. Ale ten problém toho lesginy jako nemusí vyžadovat, že jo. To je prostě, pokud máš nějaký výpočty, tak tam jo, tam ta a víc jader, tak ta paralelizace bez diskuze ti přinese jako úsporu času. Ale to nad tím, to jako nejsou úplně všechny ty případy, jako tím, no, jak je to jednoduchý použít, tak to vlastně můžeš fakt jako zneužívat. A o tom to asi hlavně je. Tak jo, no a potom ještě co bylo zajímavé, přednáška o Hazelcastu, to byla taková spíš jenom jako na povrchu, neříkali tam nic moc nového, než co se dočteš v dokumentaci. Spíš bylo zajímavý třeba ten jejich predikátový jazyk, když děláš jakoby query. Já teda nevím, víš, co je to Hazelcast? Ne. Já jsem vlastně o tom neřekl vůbec nic. Nevím vůbec, co to je Hazelcast, přemýšlím nad tím a nevím. Oni tomu říkají, že to je distribuovaný memory grid. Máš několik vlastně uzlů v klastru, připojíš to jenom jako knihovnu a když to tam nahodíš, tak ono to funguje něco jako distribuovaná cache, ale můžeš to mít i jakoby hlavní úložiště dat, jo. A ty si spojíš vlastně paměti všech těch nodů v klastru, takže máš najednou jako velkou virtuální paměť. Ono si to udělá jakoby partitiony na těchto těch jednotlivých nodech a zase když ukládáš, tak se to ukládá prostě křížem. A má to i zálohu, to znamená, že vlastně, když ti jeden not vypadne, tak ještě vždycky data jsou třeba na druhým nebo podle toho, jak si to nastavíš. Vlastně myšlím, to hlavní je, že to je prostě in memory, takže virtuálně větší paměť a stále poměrně velká rychlost, protože tam není jakoby to IO vlastně na disk. Yeah. No a je docela zajímavý, že mají i distribuovaný vlastně predikátový query. Takže buď to tam mají něco jako SQL jazyk, kde si to zapíšeš normálně ve stringu, anebo v Javě poskládáš vlastně dotaz jako strom. No v DSL, no v Javě. V podstatě ti vyleze nějaký jakoby objekt z toho, který potom pošleš na vyhodnocení. A on si dokáže vlastně, on ho pošle na všechny ty nody uzlů, když vlastně tam vyhledáváš podle nějakých primárních klíčů nebo podle indexu, tak on už třeba ví, že to nemá slepě posílat na všechny ty uzly a pošle to jenom na ten konkrétní, kde jsou ty data. No. A vlastně potom to zase poskládá zpátky, to se děje na pozadí, to nemusíš vůbec řešit, to je docela zajímavý. No. A dokonce dělají i takové věci, že nejenom, že tam pošleš jakoby tu query, ale ty můžeš tam poslat vlastně jakoby closure s tou úlohou, která se má nad datama províst na tom místě, kde ty data ležejí. Takže jako ještě zas výrazně rychlejší vyvolávání. No. A použití je úplně jako jednoduchý, protože mají vlastně javské interfejsy, map, list. Jo, takže klasický. Věci. Takže fakt jako ukládáš jakoby do své paměti, ale reálně se zatím ti děje velký Big Bang. No a oni jsou vlastně působí jakoby jako drop-in replacement k memcache, takže když máš někde memcache, tak to můžeš prostě takhle vyměnit za Hazelcast. Jo, takže mají hodně podobný API, aby to dalo. Podstatě klasický kolekce v Javě. Takže to tam mě připadlo jako poměrně zajímavý. Já ten Hazelcast používám právě na to, ale používám to zatím ne na to, že bych si tam ukládal data, ale jako distribuovaný zámek, když potřebuji v klastru zaručit, že se mě nějaká úloha nad nějakým datem vykonává, aby se mě vykonávala pouze jednou paralelně, tak přesto to si dělám zamykání a to mě funguje teda parádně. Možná je to teda jako velký kladivo na ten problém, ale... Tak tam stejně vlastně musíš udělat takoby tu bariéru přes všechny ty systémy. No, takže my se snažíme vždycky to udělat tak, aby nevadilo, ale tak my jsme na dost věcí jako stateless. No. Jo, no já tam potřebuji mít jakoby moment, kdy si načtu data odněkať, provedu nad ním a v podstatě nad tím binárním kusem něco provedu a pak to uložím zpátky. Což kdybych dělal paralelně vlastně na dvou místech, no, tak vyhraje poslední zápis a já ztratím ty modifikace z jednoho, takže já potřebuji skutečně zamčít.
Jo, ale zamykám vlastně nad tím konkrétním jakoby údajem, to znamená, ono se mě to paralelizuje, prostě nemůžu s tímhle pracovat, protože to má někdo jiný, protože musí jiný ten. My vlastně třeba ve Flexibí na tyhle ty věci máme, že my máme to cloudový systém, takže tam máme jako tisíce databází, máme Postgres, který má jakoby hromadu instancí, v každé té je tisíce databází a ten klient, když tam chce něco províc, protože účetnictví jsou dost transakční data, tak to potom skončí v té jedné konkrétní databázi, která je samozřejmě replikovaná, ale pořád tam ta databáze jedna je jeden s tím masterem. Jako, no. Takže tam my tohle teda jako nemusíme řešit, ale samozřejmě to má nevýhody, že prostě to je klasická SQL, ale zase od ekonomického systému asi jako relační databáze je furt nejlepší. No. Jasně. Když má svoje nevýhody. No. No a potom, a to se mi líbilo teda vůbec nejvíc, i když zatím pro to jako nemám úplně použití, ale na každý hřebíček se najde evoluční algoritmy od Basse Knopera. A to bylo teda perfektní hlavně v tom, že to bylo fakt jako srozumitelně popsané. Tak to je dobrý, no. On tam řešil takový ten klasický problém cestujícího obchodníka. Jo, a na to použil evoluční algoritmy, jo. Přesně tak, no. On vlastně vybral hlavní města po Evropě, a což už ti dává poměrně dost velký jakoby set, že to nejseš schopný vypočítat no, tou silou. Faktoriál. NP je úplný problém. No a... Bo je to faktoriál, nebo to je na entou? Na entou, no. Entou, tak no. To není tak hrozný. Protože to neřešitelný. Takže on vlastně v tomhle tom, ten evoluční algoritmus se tam docela hodil. On si vlastně udělal na začátku nějakou populaci, což prostě náhodně si uděláš ty cesty. Samozřejmě to je jako neefektivní, to je prostě jenom, že náhodně si uděláš tu úvodní populaci. A potom vlastně z ní vybíráš nějaký kandidáty. Tam je klíčová to, abys byl schopný udělat takzvanou fitness funkci, která ti řekne, jak hodně to řešení je dobrý a jestli je tohle řešení lepší než tohle. Takže vlastně přes tu fitness funkci si vybereš prostě ty nejlepší jakoby kandidáty z té populace a ty začneš nějakým způsobem kombinovat. Jo? Takže náhodou. Musíš mít kombinační funkci, která spojí vlastně jakoby dva nebo víc těch prvků do něčeho dalšího. A pak se ještě říkal, že tam potřeba je mutační funkce. No, no, no. Znamená, jinak by si mohl skončit v nějakým lokálním maximu a nenašel bys to největší maximum, jako by správný. No. Takže tam schválně poškozuješ některé věci tím, abys tam vynutil nebo nějakou změnu. A vlastně on tam dával, můžeme potom dát do show notes odkaz na stažení dema, tam vlastně to má i vizualizovaný poměrně pěkně. Tam je ten klíčový problém toho, je, že to není jako, že to je stochastická věc. To znamená, že to musíš pustit prostě stokrát a jedno z nich ti vyjde relativně jako rozumně. Ale pořád seš na tom líp, než kdyby ses to snažil řešit přes brute force. No pak brute force v podstatě to je neřešitelná úloha jako brute force, jo. Takže tím se to nedá, to prostě... Tam bylo pěkný, ještě čím uvodil tu přednášku, on říkal, že NASA to použila pro tvorbu antény do satelitu, kdy potřebovali udělat jakoby maličkou anténu, jo, ale dostatečně výkonnou, aby to dokázali jakoby na Zemi přijmout i přes nějaké rušení. A to prostě nějak, bylo by to složitý jako spočítat, tak oni na to vyzkoušeli evoluční algoritmus a vyšla z toho taková šílená pařáta, spletená, ale fungovalo to dostatečně na ten problém a byli schopni to spočítat jako v rozumném čase. Jako ty evoluční algoritmy jsou na takovéhle věci dobrý, když prostě tam je to moc složitý a hledá člověk řešení, tak je to dobrý, protože to najde sama. Já jsem třeba viděl, že se tenhle tím způsobem učili chodit postavičku. Že normálně měli postavičku a evolučním algoritmem vlastně zjišťovali, jak má mít dlouhý nohy a oni vlastně jakoby našli toho nejlepšího tvora a dělali to třeba pro trojnohýho, dvojnohýho, s vocasem, bez vocasu, s různýma poměrama, jakoby jestli je velký, těžký, jakou má hmotnost. A vždycky z toho vyšla ta postavička, ta chůze byla fakt pěkná, oni se učili, zkoušeli, jako aby už prošla a samozřejmě, když to trénovali, to vždycky zakoplo, což byla špatná postava a pak vlastně nějaký z té generace už to normálně chodilo a pak bylo hezký, že oni třeba měnili gravitaci, je to třeba dali na Venuši nebo na to, a jak ta postavička vypadala jinak, že prostě hledali svaly, hledali ty kombinace a fakt to bylo moc pěkný, jako jak to tam takhle jde, protože tam je ten evoluční algoritmus vidět, tak prostě jde a zakopne, druhá už jde dále a oni to měli i moc hezky vizualizovaný, že jako šla postavička dobře a pak vždycky zakopla, ale jako by se rozdělila, že odkopla se dně šla dál a tam to bylo moc pěkně vidět, jak to dokázali. No, no jako věřím, že s tím vlastně člověk vyhraje poměrně zasno. A potom tam bylo teda celá spousta přednášek ohledně microseries, protože to je ten současný hype a trend, takže to řeší všichni a všichni se vlastně o to pálej. A tam já jsem byl na dvou přednáškách, z jedné mě docela upoutalo, tam to byl myslím Christopher Beatty,
a ten mluvil o tom, že jak testovat ty mikroservisy proti selhání. Vlastně oni dělali pro nějakou zase britskou společnost, která dělá televizi něco jako Netflix pro Británii, a tam pro ně bylo klíčové dodržet nějaký SLA. Jo, že vlastně pro ty uživatele je daleko lepší, když se relativně rychle zobrazí chyba, něco nefunguje, než když se točí kolečko, a nic to nedělá. Jo, že to je jakoby z hlediska dopadů na tu důvěru v ten systém daleko horší. No a vlastně tam rozebírá, že zachování toho SLA, nebo abys dokázal garantovat SLA v té microservice architektuře, vůbec není jednoduchý, protože tam vlastně, že ten request jde na nějaký styčný bod, který dál to rozdistribuje na X microservice a pak to spojuje, že jo. To znamená, že jakoby to může selhat na poměrně dost místech, který obvolává. Takže jakým způsobem tohle dělat. A že i když si myslíš, že jako to máš ušetřený, tak ve skutečnosti nemáš, pokud to netestuješ. Tak, jsme zpátky, došla nám SD karta a dali jsme si kafičko. Faily přiznáváme, nic neskrýváme, teprve se to učíme. Takže poslední přednáška, která mě tam zaujala, byla o microservisách. Těch microservis tam bylo poměrně dost, protože je to teď současný hype, všichni to řeší, všichni se na tom pálí prsty, takže potom mají tendenci o tom vyprávět na konferencích. A tohle bylo třeba zrovna Christopher Beatty z firmy, která řeší pro Velkou Británii streamování videa, takže něco takového jako Netflix. A tam vlastně oni začínali taky s monolitickým varem, který jim neškáloval, takže postupně to potom rozdrobovali na microservisy, což je docela dobrá taktika, jak se toho monolitu zbavit, že se to jako není to Big Bang, že by se to zahodilo, začalo budovat z nuly, ale postupně se vlastně z toho odkrojí kousky do microservis. A vlastně až se to nakonec nahradí celý. No ale s tím samozřejmě vyrostl jiný problém, a to bylo dodržování SLA, protože pro ně je důležitý, aby, nebo je lepší, když ty zákazníci dostanou velmi rychle chybu, než když se vlastně točí kolečko a nic se neděje a nikdo vlastně neví, proč se nic neděje. A právě říkal, že jako není úplně jednoduchý to SLA zajistit tu microservice, protože že jo, request ti jde na nějakou tu přední komponentu, která dál to distribuje jako další volání přes síť na další microservisy, a může se to zadrhnout v podstatě kdykoliv. A i když si myslíš, že jako to síťově umíš ošetřit, tak pokud to netestuješ, tak jako určitě přijdeš na to, že tam nějaký problém je. A on tam právě doporučoval nástroj WireMock, kterým si dokážeš jakoby nasimulovat ty problémy na síti. On se vyloženě chová jako HTTP server, takže si dokážeš přes restový apičko tam nastavit, že ta odezva má být o tolik pomalejší. Dokonce tam dokážeš dělat takové věci, že mu řekneš, že každý paket, který pošle, má být zpožděný třeba o 200 milisekund. A pak zjistíš, že ty timeouty, které nastavuješ, ti řeší třeba právě to, že to přestane po nějakou dobu odpovídat, ale neřeší ti to, když ti vlastně ta microservisa bude ty pakety prostě cpát pomaličku a postupně. A protože vlastně tam furt vlastně něco teče, akorát to teče jakoby tak dlouho, jo, a ty vlastně na tom visíš a pořád to vlastně odebíráš, ale nesplníš díky tomu to svoje SLAčko. Jo, takže ten WireMock, ten mě skutečně zaujal, a hlavně to bylo strašně jednoduchý nastavovat, protože fakt si jenom přes Postmana, nebo jak se jmenuje to rozšíření do Chromu, tak přes vlastně voláš to restapíčko, nastavuješ si tam to chování. Takže to je jakoby do klienta, nebo to dáváš mezi ty vrstvy? Těch mikroservis. Ty tam simuluješ to chování. Ty si nasimuluješ tu jednu microservisu. Jo, takže když máš mikroservisu, která volá mikroservisu, tak to strčíš mezi ně. No, v podstatě ty si uděláš jako laboratorní prostředí pro tu svoji jednu microservisu. A když volá vlastně ty ostatní, tak tam sedí jenom vlastně dummy, ten WireMock, dává nějaký odpovědi, ale dává to tím stylem, jak ty ho nainstruuješ. Protože to, co bylo na tom zajímavé, je to, že vlastně ty to neděláš jenom pro to jedno, když si to zkoušíš, jak se to chová, ale ty na to můžeš napsat automatizovaný testy. Ty ho v podstatě takhle nainstruuješ a můžeš to mít jako v svítě, která ti běhá vlastně furt jako v rámci releaseu, což je docela zajímavý, jo, že si simuluješ tyhle problémy na síti programově a stačí ti vlastně milisekundy na to, abys ověřil ten problém. S těma latencema je to dobrý, no. To něco podobného řeší Netflix, a ty tomu říkají Crazy Monkey, ale tam to je v podstatě takový pravidlo, že Crazy Monkey je služba, která v podstatě normálním běžným provozu jim náhodně vypíná servery. To je prostě, ty vývojáři, když to vyvíjí, tak ví, že tam běží Crazy Monkey a ty prostě náhodně sestřeluje servery, jako prostě je schodí, a ta celá architektura se prostě musí
přizpůsobit s tím, že to tam pořád furt něco je a furt něco vypíná. A teď jsem slyšel, že udělali novou službu, která vypíná datová centra celý. Jako. Prostě náhodně vypne datový centrum a v podstatě by si to ten klient neměl všimnout. No to už je vyšší dívčí. No. A tak Netflix je hodně škálený. Oni to mají puštěný, že i v produkci. Hmm? No, což oni to mají v produkci, prostě ten klient to nesmí vidět nikdy, no, tu chybu. A mě takhle podobně se osvědčil, jmenuje se to Subeta Mail. Principiálně to funguje podobně jako ten Varmok, akorát, že ti simuluje vlastně SMTP server. Takhle já mám vlastně unitový testy napsaný na vlastně testování toho, že správně odesílají a chodí maily, protože ty to odesíláš, teče to úplně klasickým SMTP protokolem, ale přes javovský rozhraní si můžeš vlastně z druhé strany zjišťovat, jako přišel mail, má tuhle hlavičku na tyhle příjemce a dokážeš to unit testovat, což je paráda. No. No a to je asi tak všechno, co mě na Geekonu jako zaujalo. Rozhodně je to dobrá konference za ty peníze a to, že to bylo v Praze, takže kousek prostě od domova, to rozhodně stojí nevynechat. No a ty jsi byl no, tento týden na ReactiveConfu, tak nám pověz. Já jsem byl v Bratislavě na ReactiveConfu, což byla vlastně třídenní konference o Reactu, to je jakový framework pro JavaScript. Pořádala to firma Vacuum Labs a byla to mezinárodní konference, takže celá v angličtině. V podstatě 90% přednášejících byli jako zahraniční mluvčí. Bylo to docela hodně zajímavý. Mám tady jako pár věcí, co mě docela hodně zaujalo. Vlastně celá ta konference je o tom, že se v posledních letech změnilo způsob, jakým se vlastně vůbec tvoří webové stránky, jo. Nebo webové aplikace, možná spíš říct. Jo. Asi takový jakoby nejlepší hláška, co tam bylo, že už dneska neprogramujeme klient-server aplikace, že už programujeme jako samostatné aplikace, které fungují síťově. Jo. A to si myslím, že je asi takový hodně nejpřesnější. Samozřejmě to není, musí se rozlišovat furt webové stránky a webové aplikace. Dneska se hodně zhoršil internet nebo vnímání internetu, protože dřív jsme všichni měli kvalitní Ethernet linky do kanceláře, přistupovali jsme na servery v Praze, ale dneska už vlastně přistupujeme na servery v Irsku a chceme, aby na červený v autě nám to fungovalo a fungovalo to dobře a fungovalo to bez výpadku. A to je obrovská změna, která se stala a z toho vlastně vyplývá spoustu věcí, jakým se všechny tyhle ty věci vlastně mění. Jo. Proto už se vlastně nemůže dělat klient server, kde pošlu request a dostanu odpověď, protože ten server může odpovědět za 2-3 vteřiny anebo vůbec, než to dřív jsem měl odpověď za 50 milisekund. A s tím se hodně věcí změnilo, jo. Což asi z toho jakoby, asi z toho vyplývá, že ten React hodně jako reaguje na změny. Byla tam třeba docela zajímavá přednáška o Firebase, což je taková databáze, kdy vlastně máte klienta v aplikaci a ono to komunikuje s tou databází. A je to docela pěkné, takový ty scénáře, kdy vlastně pracuje na něčem 10 lidí, máte třeba, já nevím, to-do list, kde pracuje 10 lidí a vy vlastně jakmile něco změníte v té databázi, tak ona se jako pushne všem těm klientům, takže ty lidi prostě píšou. Počkej, ale to na podobným principu fungoval Meteor, ne? Meteor.js je třeba jeden z těch jako podobných věcí, jo. Ale jde o to, že vlastně už se hodně změnil ten přístup toho, jakým se to programuje. Jo. Typicky už to nejde dělat na serveru, musí se všechno dělat na klientovi. Takže to mi přišlo docela zajímavého. Ještě takový vám pustíme vtipné video o tom, jak vypadá refactoring, to tam potom vidíte. Takže to je docela zajímavý. Co jsem ale přišel na to, tak já teda nejsem už moc vývojář, ale přišel jsem na to, že abyste byli pořádný vývojář, tak musíte mít Maca. Jo, to všichni ty přednášející měli Macy. Ale to není všechno. Ještě na něm musíte mít samolepky. Takže třeba já jsem tam odjížděl jako průměrný vývojář, ale vrátil jsem se 3x lepší. Místo jedné samolepky už mám 3. Kolik máš samolepek na notebooku? Tak já mám hlavně Linux, takže asi taky nejsem vývojář. No, ne, to není důležité, jestli máš Mac. Kolik máš samolepek na notebooku? Mám 3, všechny od JetBrains. Tak to jsi stejně dobrý vývojář jako já. Ale ty mají ty nálepky docela hezký, takový průhledný. Jo. Co mě asi tam jako nejvíc zaujalo, bylo React Native Playground.
React jako je taková knihovna JavaScriptová, která vlastně umožňuje dělat komponenty prohlížeči. Samozřejmě to umí i renderovat na serveru. A React Native je vlastně podobná knihovna, která ale využívá, jako, která je pro mobily. Je to pro Android i pro iOS a funguje to tak, že vlastně vy píšete v JavaScriptu, ale není to HTML. Na pozadí je ten nativní kód. To znamená, ty komponenty, ty textové položky, všechno prostě jsou nativní a není to prostě tak nepříjemný. Jo. A ten React Native Playground je vlastně služba, kdy vy na webové aplikaci máte jako webový editor a vy tam prostě změníte tu stránku, upravíte ji. A vpravo je normálně okýnko s emulátorem prohlížeče, jako teda mobilu. Změní to a normálně za 3 vteřiny to tam vidíš v reálu. Jo. Úplně úžasný, používá to službu appetize.io, která vlastně dělá jako emulátor prohlížeči, vlastně oni nějak mají nějaký výkonný klaster. Nevím, jestli tam mají ty mobily, nebo to dělají nějakým emulátorem, ale bylo to fakt pěkný, jakože to tam změnil a hned se to ukázalo. To se mi hrozně moc líbilo. A to používá Facebook, ne? A oni říkali, že to je další věc, jako výhoda týhlenství technologie v tom, že vlastně tam nemusí potom nová verze té aplikace procházet tím schvalovacím kolečkem, protože že si to umí vlastně vyměnit v rámci stejné aplikace. Což... To je třeba služba apphub.io, tak tahle to přesně řeší, aby se to nemuselo. No. A má to nějaký limitace? Jakože ty komponenty, tak jsou třeba jasný. Omezená sada komponent, nebo si můžeš vyloženě kreslit i vlastní? Takhle, když používáš React Native, tak tam samozřejmě to omezený trošku je. Mělo by to být už dostatečný, já s tím teda jako úplně zkušenosti prakticky nemám. Myslím si, že v tom je Facebook napsaný, takže by ten rozsah měl být jako docela hodně široký, ale nějaký omezení to má. Ta klientská aplikace, že už tam to tom React Native. Myslím si, že jo, ale nejsem úplně si jistý. Jako. Mm-hmm. Byl tam i člověk, který na tom pracoval, na tom React Native, a oni s tím přišli jako strašně rychle, za pár měsíců měli v podstatě produkční kód. To mi přišlo docela hodně zajímavý. Co tam bylo ještě zajímavého, že tam nikdo v tom JavaScriptu, když programujou, jako v tom Reactu, nepoužívá dependency injection, což jako proti Javě docela mi přišlo jako docela zajímavý. Hodně se tam mluvilo o immutability, to znamená, aby když máte data, aby se neměnili, protože z toho vyplývá spoustu možností s rychlostí. Mluvilo se tam hodně o funkcionálních jazycích, což mi přišlo docela zajímavý, že vlastně my jsme se ve škole před mnoha lety učili hlavně objektově orientovaný programování, jasně, učili jsme se Lisp, ale dneska tam hodně prosazují jakoby vyloženě funkcionální programování, což mi přišlo docela zajímavý. Takže Clojure? Třeba Clojure, nebo Elm, nebo další věci. Jako přišlo mi to zajímavý, asi se budu muset něco doučit, protože to tolik neumím. Bylo docela zajímavý, že tam vlastně oznámili Firefox Memory Tool, to je normálně do developer tools, vlastně rozšíření, který umožňuje jako ukázat, co tam v té aplikaci žere nejvíc paměti. Klasický call stack, kde se vlastně nejvíc alokovalo a samozřejmě i inverzně, to znamená podle typu a kde se to potom alokuje jakoby dál. Takže to bylo docela zajímavé, že se člověk koukne nějakých objektů, kde alokuje nejvíc paměti, to bylo docela hezký. No. A ten o tom Firebase už jsem mluvil. No. Takže ta konference byla fakt jako úžasná, byl to první ročník a ty bývají dobrý, takže příští rok určitě pojedu znova, protože to bylo fakt super a děkuji těm, co to zorganizovali, jako Labs. Co tam bylo třeba z českých firm? Tak SOTRV, tam byli tam většinou freelancery, třeba Daniel Steigerwald tam byl, povídal tam o EŠT, akorát, že co tam vyplynulo, bude to muset přepsat do Elmu. A bylo to jako zajímavé. Děkovali mu tam lidi za to, že to dělá, jako protože ta jo, knihovna je docela dobrá. Jako. Mm-hmm. No, to asi. Tak jo. Tak myslím, že jsme vyčerpali ten dnešní program. Ještě ale musíme povědět, ještě jsme vás chtěli pozvat na konferenci Delivering Happiness, kterou organizuje Martin Schreier. Mm-hmm. A je to určitě zajímavá konference, je v listopadu, pošleme odkaz do toho. No a protože jsme zvědaví, jak vlastně tenhle podcast bude, nebo jak na vás působí, je to naše prvotina, tak nám pošlete nějaký feedback na sledujeme. Sleduji @ kafemilinek.tv, protože určitě bychom rádi věděli, co vás zaujalo, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo. A je to první, co děláme a potřebujeme podpořit. Potřebujeme, abyste řekli, že v tom máme pokračovat, aby jsme měli sílu dál to dělat, protože je to náročný. A nebo klidně řekněte, že podcastu je hodně a není potřeba už dalšího podcastu. Ne. Já osobně si to teda nemyslím, ne, protože... Já si myslím, že musí být podcast, aby někdo mohl udělat rozhovor s Filemonem, protože on nemá co poslouchat.
To je pravda. Protože svoje jako asi si poslechne, ale prostě nemá co poslouchat, tak to děláme i pro něj. Ale jemu to nevadí, občas ve vlastním podcastu povídá celou dobu sám. No to je pravda. Skoro celou dobu. Jo, to je pravda. Tak jo, tak už to nebudem protahovat, ukončíme tenhle díl, tak se mějte a doufám, že se setkáme příště. U dalšího dílu.